Tvrdonice je další z obcí, kde jsme se poohlédli po zásadních inovativních změnách v obci. Vybrali jsme opět nejzásadnější investiční akce. Nově vybudovaná smuteční síň k ním bezesporu patří. Nyní se nacházíme na místním hřbitově, na pietním místě v obci. My tady postupně to celé přebudováváme od písčitých cestiček mezi hroby. Jsme udělali postupně vydláždění. Největší investiční akce za námi je výstavba nové moderní smuteční síně, kterou roky občané chtěli v obci. Takže to se nám podařilo a postupně to místo upravujeme, ať už novýma lavičkama, vodou, kamerovým systémem. Tak teď před námi ještě stojí dodělávka oplocení kolem toho hřbitova a vybudování kolumbária. Jak je smuteční síň využívána? Tak samozřejmě asi všichni bychom byli rádi, kdyby nebyla využívána vůbec, ale bohužel v životě to tak nechodí, takže po těch počátečních rozpadcích, když si spousta lidí myslela, že to tak využíváno nebude, tak to využívají nejenom místní občany, ale i z vedlejších obcí. Tady míváme smuteční obřady. Tato budova je nachystána i v případě na církevní pohřby, což už taky tady proběhlo. Obec se postarala také o všechny pomníky. Prioritou je i výsadba a udržba zeleně v obci, zejména také v areálu amfiteátru a okolo rybníků. My už delší dobu opravujeme všechny pomníky, které jsou v obci, od nejenom pomníků k osvobození, ale vlastně i kříže Boží muka, takže postupně se snažíme všechny renovovat a upravovat. Teď tady stojíme zrovna před jedním opraveným pomníkem. Některé věci se nám daří financovat z vlastních prostředků, ale snažíme se využívat všech fondů, ať už z Evropské unie, případně státní, národní dotace, aby jsme si pomohli i finančně a všechno upravili tak, aby to vydrželo pro ty další pokolení. Jak se obec staví k revitalizaci zeleně? Tak vzhledem k tomu, že proběhlo i tornádo přes sousední obce a částečně přes naši a zlikvidovalo nám některé nové výsadby, tak máme připravené, že bychom podali projekt a tu výsadbu jednak doplnili směrem k obci Hrušky, ale snažíme se věnovat i zelení v obci a teď momentálně stojíme u největšího parku v obci, který jsme ve spolupráci i s občany připravili i takový náhled digitální, jak bychom ten park chtěli upravit, aby to byla ne úplně teda odpočinková zóna, ale aby to odpovídalo zase 21. století od vodního prvku, nové osvětlení a i nové trasy, takže s tím už jsme začali a budeme pokračovat samozřejmě i v příštím roce. Upravili jsme i další park na druhé straně obce, takže se snažíme i tou zelení trochu přispět k té ochraně toho ovzduší a zpříjemnění pobytu u nás v obci. V souvislosti s tornádem, když jste jej i zmínil, tak jste pomohli i obci Hrušky. Můžete zmínit jak? Tak my jsme hned paní starostce nabídli, protože měli zlikvidovanou základní školu, že jim nabídneme naši nevyužívanou budovu a v podstatě během měsíce jsme byli nachystáni na to, aby se ty děti tam mohly přepravit a začít školní rok, takže jsme jim dali k dispozici kompletně tuto budovu, vybavili jsme ji ať už teda částečně novým nábytkem, tak novými tabulemi, tak aby v podstatě ten komfort na tu výuku měli dál. Myslím si, že to s povděkem všichni přijali a i naši občané byli rádi, že jsme tak rychlým krokem pomohli aspoň zmírnit ty následky i pro ty nejmenší, což byly ty děti. Děti a mladé rodiny jsou budoucností obce a i Tvrdonice budují podmínky pro spokojený život a vyžití mladých rodin. Teď se nacházíme u nově zbudovaného dětského hřiště. My máme v současnosti dvě dětské hřiště. První na ulici Družstevní jsme upravili už před delší dobou. Tady toto jsme upravovali v loňském roce, kdy jsme komunikovali s maminkami v obci, aby to nevybíralo, že si ty hřiště vybere obec nebo starosta, tak si vybírali maminky ty herní prvky. My jsme pak získali část dotací, na to zbytek jsme dofinancovali a podle ohlasu těch mamínek vidíme, že to splnilo ten svůj účel pro ty děti. Obec vybudovala i nějaké nové byty. Komu budou přednostně určeny? My máme kolem 10 bytových jednotek v obci
a snažíme se je postupně modernizovat. Teď budeme mít jeden velký byt, 130-metrový, budeme rekonstruovat na dvě menší bytové jednotky. My se snažíme prvně upřednostňovat učitele, lékaře, pokud bychom potřebovali, a potom zbytek bytů nabízíme právě pro mladé. Nechci říkat, že jsou to startovací byty, ale jsou to menší bytové jednotky a u nás i ty ceny za ty nájmy se snažíme držet v té rozumné míře, ne v komerční míře. V dnešní době pracujeme i na změně územního plánu a máme připravenou třetí lokalitu, takzvané tabule, u nás se tomu říká, zhruba na 22-23 nových bytových jednotek, nebo lepší řečeno příprava na rodinné domky, takže my se snažíme na ty mladé myslet. Samozřejmě při dnešních cenových relacích je problém, aby získali stavební pozemky, takže my se jim budeme snažit nabídnout, aby zůstávali v obci, aby jsme se nevybydlovali, ale aby ta vesnice zůstala pořád živá. Jaké byly další důležité investiční akce? Tak mezi ty větší investiční akce jsme provedli kompletní rekonstrukce vozovek v části obcí i reagujeme na podněty občanů a opravujeme nebo v podstatě celé rekonstruujeme ulice chodníků. Někde je to v menších částech, někde ve větším. Teď občané vidí, že máme rozdělané chodníky i směrem k hřbitovu a úpravu vjezdu. A protože dbáme samozřejmě i na bezpečnost těch dětí a na i poznatky rodičů, kteří vodí děti do školky, tak na ulici Nové budeme dodělávat zbytek chodníku, tak aby děti chodili mimo tu vozovku a přepli v podstatě na další chodník dál. Zajímá vás, co všechno obec Tvrdonice ještě čeká a co dalšího plánuje pro své občany? My máme udělanou nějakou studii na cyklostezku směrem na Kostice, takže to bychom chtěli dotáhnout do projektu, protože to je velmi požadované, protože tady na těch kolech jezdíme směrem na ty Kostice. Máme vytipovány tři lokality, kde bychom chtěli umístit byty pro seniory. Takže tam určitě budeme chystat nějaké studie nebo vizualizaci, aby se na to občané mohli podívat a případně nám pomohli i tu lokalitu v podstatě upřesnit, protože se dneska momentálně bavíme o třech místech v obci, kde bychom mohli i pro ty seniory něco udělat. Po v podstatě čtyřech letech příprav a nějakých studií proveditelnosti máme vizi, že bychom v letošním roce udělali výběrové řízení na výstavbu nové hasičské zbrojnice, která tady dlouho v podstatě nebyla a ty podmínky pro tento spolek dobrovolných hasičů a zásahové jednotky bychom chtěli otevřít v příštím roce. Kde ji plánujete vybudovat? Taky jsme vybírali z více lokality, když tady ten prostor je specifický pro ně. V současnosti je vybráno místo na ulici vlastně směrem k ulici Revoluční mezi zdravotní středisko a budovu prodejní jednoty. Všechny dokončené investiční akce jsou zásluhou týmové práce celého zastupitelstva obce Tvrdonice a také občanů. V první řadě bych chtěl poděkovat všem občanům za trpělivost, kterou měli při prosazování některých aktivit, které jsme dělali i v případě investičních akcí nebo těch drobných kulturních, sportovních, za jejich pomoc, případně rady, které měli. Musím poděkovat zastupitelstvu obce, které probíhaly řekl bych, v konstruktivním duchu, takže musím všem těmto lidem z obce poděkovat.